Zdrowim, holki a klucy! Ja jsem Freddy. A všechny vás chci přivítat ve Freddyho Fazbear Spíce. Pipipice. Hej, se mnou tu je Pony the... Pony a Chicken. A Foxy the Pirate Fox. Samozřejmě je to tady jedno velké... utrpení. Potěšení, milé děti. Je tu spousta her a zábavy. Co za zábavy? Ale hlavní a ta nejlepší atrakce je naše skvělá, úžasná pizza. Pro takovou pizzu bych byl schopný se zabít. Zahrajeme si hru. Až zhasnou červená světla, nezapomeň se schovat, protože život máš jen jeden den. Ha, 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 ha.